Takže čus lidi, tady je Petr, co se já vás tím u nového videa a dneska tady máme další video z FIFA 21 a je to 16. finále Evropské ligy. A v něm se utká kdo jiný než Slavia Praha proti Leicesteru City. Slavia dostala na začátek hodně těžký los a bude to mít velice těžké, jelikož Leicester je aktuálně na třetím místě tabulky Premier League, no a jsem zvědavý, jak ten zápas dopadne, no a bez dalšího zdržování se do toho můžeme pustit, ale ještě před začátkem videa nezapomeňte dát like a odběr, v popisku videa máte odkaz na Instagram a to je asi na všechno a můžeme pustit do videa. Zde se díváme asi na největší hvězdu Leicester City a tím je samozřejmě Jamie Vardy, nejlepší střelec minulé sezóny Premier League. Ovšem potíže bude slavistickým hráčům dělat určitě i Kasper Schmeichel, syn brankářské legendy Petra Schmeichla. A zde už vidíme sestavbu Slavie, brání samozřejmě jasná jednička Ondřej Kolář. Bořil Deli Kudela v obraně, provod Holeš Stanč, Sima Olejnka v záloze a na hrotu Kuchta. A teď se stává Leicester City, brání samozřejmě Schmeichel. V obraně Justin Evans, Fofana Kastanč, v záloze Barnes, Tillmans, Dindy Albrington, na ofenzivní záložníkovi Madison a na hrotu samozřejmě Jamie Vardy. Vítejte v zápase. Teď tu máme faul. Leicester ten je na tom opravdu tuhle sezónu dobře, ovšem tohle je bezpečná situace, je to gól. Dindy dává první gól Leicester City, když se tam dostal k odraženému míči po hlavičce. Nejspíš Vardyho a tohle už byla lehká situace pro Dindyho a Kolář neměl moc šancí nějak ovlivnit. Stav je 0-1 a Galasima se nedostal přes žádného přes bránící hráče. Leicester zatím velmi dobře brání. A Slavie si nepomáhá. Přihrávky má zatím dosti nepřesné. Pozor teď na Barnce. Barnes, ale opět Simon Denny. Ale tohle měl Kolář brát. Nakonec to z toho bude dokonce odkop od brány. Tak teď Kolář podržel Slavii. Stav je zatím 0-1 pro Slavii, ovšem Slavie nehraje špatný zápas a Leicesteru rozhodně čelí s důstojností. Ale pozor, Nikola Stanču se dostal, Nikola Stanču, to je velká šance, Stanču 1-1 pro Slavii. Stanču dostal výbornou přihrávku do běhu a tady už nebylo co nedat.
Krásně prošel s Tančou hřištěm a tohle je 1-1 pro Slavii. Ale rychle se vrátit, protože Leicester hodlá presovat. Z tohoto zápasu si chce odvést výhru. A je to 2-1. Offside se bohužel nepíská. I když to rozhodně bylo těsné, no a tohle je bohužel zatím nelichotivé pro Slavii, která hraje velice dobře, ale chybí to štěstí v koncovce. Teď to Leicester radši vrátilo zpátky. Simon Daly teď udělal chybu v obraně, ale Kolář chytá. A ze hřiště odchází Jamie Vardy. S ním přichází Inhecano. A to je prohraný hlavičkový souboj, je to 3-1 pro Leicester. To je velká škoda. Gol dává Evans a Slavie hraje vyrovnaný zápas, ale má prostě velkou smůlu. Tohle je nedorozumění v obraně, ale Kolář na dvakrát skvěle chytá. Mohlo to být 4-1, ovšem Kolář to zachránil. Stav tedy končí 1-3 pro Slavii. My doufáme, že to ve skutečnosti tak nebude. Ovšem lidi, já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Nezapomeňte dát like a odběr. A u nějakého dalšího videa z Evropské ligy se s vámi zase rád uvidím. Naschledanou.